Umělá inteligence změnila a mění svět grafického designu. Podle průzkumu jsou řazení grafici mezi profese se středním až vysokým rizikem, že je nahradí umělá inteligence. Dneska už není ani tak otázkou, jestli to některý designéry nahradí, ale spíše otázkou, který z nich to budou. V tomhle videu se chci zaměřit právě na jednotlivý typy grafiků, podíváme se na to, který z nich jsou rizikový, pak na ty, který si myslím, že jsou relativně v klidu a taky si tak trochu zaspekulujeme, jak by taková práce grafiků mohla vypadat do budoucna. Jako první se podíváme na grafický designéry. Grafik je podle oficiálních definic někdo, kdo kombinuje estetiku a funkčnost s cílem jasně a efektivně komunikovat určitou zprávu. Grafik je ale hodně obecný pojem, protože je to někdo, kdo designu sice rozumí, ale nemá konkrétní specializaci. No a tím, že grafik nemá konkrétní zaměření, tak často odbavuje i nějaké jednodušší zakázky typu udělej leták na akci, udělej posty na sociální sítě, vytvoř nám banner na web a tak podobně. Tyhle menší práce jsou přesně ten typ, do kterých umělá inteligence dneska hodně zasahuje. Vy máte například zadání, že máte vytvořit jednoduchý banner, co bude mít 10 různých rozměrů. Klient má ale sám dneska možnost pracovat s velkou škálou šablon a pokud to spojí s umělou inteligencí, tak může mít sám poměrně rychle solidní výstupy. V praxi si dokážu představit, že pokud vám takovou práci zadává například marketingový tým, tak ty už si možná podobné věci budou chtít dělat sami a tím pádem grafikům zkrátka část práce odpadne. Nemyslím si ale, že by umělá inteligence dokázala nahradit grafiky úplně, a to z následujících důvodů. Za prvý, grafik dokáže rozhodnout, co je vhodný, funkční, ale třeba i legální. Za druhý, grafik umí přijít s kreativnějším nápadem, který přesahuje nějaký přednastavený šablony. Za třetí, grafik rozumí kontextu, chápe značku, chápe cílovou skupinu a účelně tomu přizpůsobuje i své návrhy, mezi tím, co umělá inteligence generuje vizuál bez nějakého hlubšího smyslu. Za čtvrtý, grafik umí pracovat s emocí. Designéři chápou například humor cílové skupiny, ironii a celkově lidskost, kterou můžou v těch svých vizuálech využít. Zatímco umělá inteligence často taková pointa prostě uletí a generuje povrchní věci. Za pátý, komunikace s klientem. Designér se snaží pochopit skutečný cíl projektu, pokládá správné otázky a funguje i jako takový průvodce. Umělá inteligence vám oproti tomu generuje prvotní přání bez nějakého většího doptávání a pokud si klient generuje například loga sám, tak to většinou nedopadá vůbec dobře. Pokud bych měl hodnotit na škále od 1 do 10, jak moc jsou grafici odsouzených k zániku, tak bych tomu dal tak 5 z 10. Jako další se podíváme na ilustrátory. Ilustrátoři vytváří originální kresby, ilustrace nebo grafické prvky a často mají svůj vlastní rozpoznatelný styl. Jenomže umělá inteligence už dneska dokáže styl okopírovat a generovat další obrázky nebo ilustrace ve stejném stylu. Rozhodně to ohrožuje ty ilustrátory, kteří dělají nějaký jednodušší komerční ilustrace, ikony, ale třeba i dětský omalovánky. U takových zakázek totiž klient často nehledá nějaký konkrétní osobnostní styl, ale spíš nějakou rychlost, levnost a něco, co zkrátka vypadá dobře. A tohle je prostě přesně ta oblast, do které umělá inteligence zasahuje a bude nahrazovat lidskou práci. Naopak ale ilustrátoři, kteří mají třeba nějaký výraznější autorský styl, nebo ty, kteří tvoří něco příběhového nebo něco napojeného na značku, tak ty si myslím, že budou relativně v pohodě. Myslím si ale, že ilustrátoři jsou obecně do budoucna celkem v ohrožení a proto bych je na škále od 1 do 10 hodnotil číslem 7. Jako další se podíváme na brand designéry. Brand designer je někdo, kdo navrhuje vizuální identitu, která komunikuje hodnoty značky. Je to někdo, kdo pracuje se strategií značky, navrhuje loga, řeší barvy, písma a další prvky. Jeho práce je v podstatě spojovat estetiku a strategii. Pokud jste někdo, kdo se soustředí vyloženě jenom na tu estetiku, což znamená, že například děláte loga, které jsou sice hezký, ale nejsou nijak napojený na značku, tak v takovém případě vás umělá inteligence nejspíš nahradí. Jestli jste ale nikdy pracovali s brand designerem, tak víte, že funguje spíš jako takový průvodce, který se hodně ptá,
Pomáhá ujasnit si směr, řeší s váma hodnoty značky, cílovou skupinu, pozici na trhu a až na základě všech těchto informací staví na míru nějaký vizuální systém. Vy, když pak vidíte takový ty loga za 10 000 nebo 100 000, tak to samotné logo už je vlastně jenom taková špička ledovce. Riziko zániku brand designerů si myslím, že v tomhle případě bude nízký a dal bych tomu 3 z 10. Jako další se podíváme na art directory. Art director je člověk, který zodpovídá za vizuální směr projektu. Je to někdo, kdo určuje, jak budou vypadat kampaně, reklamy, obaly, weby nebo celý vizuální identity. Takovej art director v praxi vytváří například vizuální koncepty, řídí tým, dohlíží na kvalitu, představuje nápady klientům a například hlídá, jestli je ten vizuál všude konzistentní. Umělá inteligence v tomto případě dokáže například pomoct líp vizualizovat nápady nebo udělat moodboardy, ale to je vlastně asi tak všechno. V této pozici jde hlavně o rozhodování, udávání směru a komunikaci, takže si myslím, že v tomto případě bude vlastně to riziko celkem minimální. Na škále od 1 do 10 bych v tomto případě hodnotil riziko na 2 z 10. Jako další se podíváme na UI UX designéry. UI UX designer je člověk, který vytváří produkty jako jsou weby nebo aplikace tak, aby byly funkční, intuitivní a vizuálně přitažlivý pro uživatele. UX je část, která se soustředí na zážitek uživatele, mezitím co UI se soustředí na to, aby to bylo atraktivní a dobře čitelný. V tomhle případě fungují AI nástroje tak trošku jinak, protože krom té vizuální stránky vám to pomáhá například analyzovat uživatelský data, testovat prototypy a generovat různé varianty cest, jak se vlastně uživatel může pohybovat tím produktem. Tahle práce je ale na druhou stranu zase o nějakým strategickém přemýšlení, o nějakém napojení na biznisové cíle, je potřeba rozumět i technickým věcem a taky je to pravděpodobně ta jedna z nejvíc na člověka zaměřená specializace. Tím, že je tohle hodně komplexní, tak si nedovedu představit, že by to v nejbližší době tyhle designéry nahradilo. Kdybych měřil riziko zániku téhle specializace, tak bych tomu dal tak 4 z 10. Jinak pro zajímavost, v rámci rešerší jsem si na tuhle specializaci prošel více jak 20 článků, protože tam nemám zas až takový vhled a ani v jednom se nepředpokládá, že by UI, UX designéři měli přijít o práci. No a nakonec tady máme takovou bonusovou skupinu a to jsou tvůrci obsahu. Tvůrce obsahu nebo taky grafický přispěvatel je člověk, který vytváří obsah jako jsou ilustrace, vektory nebo šablony a nahrává je na platformy, kde si je ostatní můžou zakoupit formou licence. Těch lidí, co tohle u nás dělají na full time, je vlastně celkem dost, ale je možný, že už jich brzo moc nebude. Kvůli generování obsahu se samozřejmě děje to, že zájem o obsah na takových platformách upadá. Fotobanky navíc dneska berou i obsah, který je vytvořený umělou inteligencí, takže se tyhle platformy plní rychlejc než kdy dřív. Důsledkem je pak to, že pokud si tyhle lidi chtějí takovou práci udržet, tak musí zatlačit jak na kvalitu, tak na kvantitu nebo prostě hledat nějaký témata, který nejsou tak dobře nahraditelný umělou inteligencí. Jsou tam ale některé věci, které pořád smysl dávají. Za prvý právní jistota. Firmy dávají přednost nějakému legálnímu a ověřenému obsahu, protože nechtějí riskovat nějaký autorskoprávní problémy. Zatímco generovaný obsah je furt v tomto případě v takové šedé zóně. Za druhý bonusové příspěvky. Fotobanky se snaží s umělou inteligencí spolupracovat tak, že poskytují svůj obsah AI nástrojům. Přispěvatel pak dostává nějaký finanční bonus za to, že část jeho práce byla využitá pro generovaný obsah. Jelikož ale sám přispívám aktivně nějakým 12. rokem na Fotobanky, tak vím, že ani tyhle bonusové příspěvky nestačí k tomu, aby to dohnalo pokles poptávky. Myslím si, že to riziko je v tomhle případě dost velký a hodnotil bych to na nějakých 8, možná i 9 z 10. No a nakonec si dáme takový spekulativní okénko a podíváme se na to, jak by mohla vypadat budoucnost s umělou inteligencí. Myslím si, že pokud budou chtít grafici do budoucna zůstat relevantní, tak za prvý se budou muset víc zaměřit na tu strategii, za druhý si myslím, že se budou muset víc věnovat té osobní značce a za třetí se budou muset učit spolupracovat s umělou inteligencí.
Nemyslím si teda, že by umělá inteligence nahradila designéry, ale spíš se změní ten způsob práce a posunou se ty role víc směrem ke strategii, kreativě a možná i k práci s lidma. Já osobně na tohle všechno mám celkem optimistický názor, protože díky umělé inteligenci zvládám odbourat nějaký jednodušší, otravnější práce, takže mám vlastně pak víc času se jako designér věnovat hlavně té kreativě. To, co se teď děje, mi vlastně hodně připomíná dobu, když přišly chytrý telefony. Fotografové se tehdy báli, že přijdou o práci, protože každý vlastně bude mít v kapse nějaký nástroj, který relativně dobře fotí, ale když chce člověk kvalitu, tak stejně za tím fotografem jde. Myslím si, že takhle podobně to dopadne i s těma designérama. Tak jo, to je za mě pro tohle video všechno. Zajímá mě, jak tohle všechno vidíte vy, jestli jsem třeba byl moc sluníčkový u nějakých specializací, nebo jestli jsem třeba byl moc přísnej. Každopádně napište do komentářů a čau čau.